Přátelé, vítám vás u dalšího dílu Slov naděje. Dneska jsme na cestě na chatu Kyčera, kde je pobyt našeho dorostu. A když jsme tady šli nahoru, tak jsem si vzpomněl na setkání z minulého týdne. Setkal jsem se se dvěma lidmi, kteří mi vyprávěli o tom, že když byli malými dětmi před 80 lety, tak chodili každou neděli se svou rodinou pěšky do kostela v Bystřici. A já jsem přemýšlel, jako co je motivovalo k tomu, že si v zimě prostě řekli, v tu neděli jdeme. Protože v dnešní době někdy máme problém do toho kostela přijet, třeba i když máme doma dva auta. Takže na chatu jdeme s mojí malou dcerkou a chceme otestovat, jaké to bylo, když kdysi lidé dávno chodili každou neděli do kostela třeba z Kyčery, z Vončky, z Čantorie a nebylo jim to za těžko. Danielko, tak jaké to je? Dobré. Tak jdeme dál. Někdy to znamenalo mít plné boty sněha. Tak, super. Motivací pro tyto lidi, kteří ušli velký kus života s Pánem Ježíšem, jejich motivací pro to překonat všechny ty překážky, nebylo nějaké obrovské duchovní nadšení nebo zázrak. Ale, cituji, prostě jsme si na to zvykli. Bylo to pro nás normální. To mě zpočátku hodně překvapilo, ale pak jsem si vzpomněl na jedno slovo z Evangelia Lukáše, 4. kapitoly 16. verš, který je o Pánu Ježíši. A tam čteme. Když přišel do Nazaretu, kde byl vychován, přišel podle svého zvyku v sobotní den do synagogy a vstál, aby četl. Pán Ježíš chodil do kostela ze zvyku, ale pak v tom shromáždění v té synagoze Pán Bůh promlouval. A bylo to moment a místo, kde Pán Bůh působil. A já si začínám uvědomovat ve svém životě a povzbuzuju k tomu i lidi kolem mě, že způsob, jak se dá měnit podstatné věci v životě je vytvořit nový zvyk, dobrý zvyk, kdy se setkávám ve stišení s Pánem Ježíšem na kolenou, když jsem sám doma, kdy se denně otevírám Boží slovo, nebo když v neděli prostě jdu do shromáždění, protože prostě tam je moje místo. A právě pak dávám příležitost Pánu Bohu k tomu, aby mohl promlouvat do mě, působit v mém životě. Z míst, jako je tohle, vycházeli lidé každou neděli, aby se setkali při Božím slově a mohli být občerstveni jeho silou. Ale vůbec to nebylo jednoduché. Často to byla cesta přes vysoký sníh, metr třeba i víc. Vyžadovalo odhodlání, rozhodnutí, ale oni šli do toho. To je přístup, který se chci učit, to je přístup, který potřebuji.